Myslím si, že jsem již v jednom ze svých předchozích videí zmiňovala, že této sadě vykrajovátek se většinou snažím vyhnout. Je to z toho důvodu, že zdobení těchto postaviček vyžaduje velkou dávku fantazie a zpravidla i trochu jiný způsob zdobení, než mám ráda. Osobně dávám přednost linkovému zdobení před dnes tolik oblíbenou zahraniční technikou, která spočívá v celoplošném vylití perníčků polevou. Ale loňský rok jsem svůj strach z těchto figurek překonala a napekla jsem medové perníčky slepované povidly a zdobené jen jednoduchými hnědými konturami. Tyto perníčky měly velký úspěch, tak jsem se rozhodla, že letos je zkusím ještě vylepšit a zároveň si práci usnadnit pomocí vlastních šablonek. Jelikož v tomto případě se jedná o vykrajování spíše větších tvarů, doporučuji raději vykrajování z těsta přímo na plechu nebo alespoň na pečícím papíru, abyste předešli deformaci těsta. Zároveň u figurky Mikuláše nezapomeňte na to, že zadní díl by měl být zrcadlově otočený. Já jsem si v tomto případě pomohla nožem a odřízla část představující berlu a přesunula ji na druhou stranu. Při vykrajování na plechu či na papíře rovněž můžete použít tenčí těsto a díky tomu poslepení získáte lepší poměr těsta a povidel. Na zdobení kakaem budete kromě šablonek potřebovat ještě 2 středně velké štětečky, kakaový prášek a skleničku vody. Vykrájené těsto pouze lehce potřete vodou a přiložte šablonku. Díky vlhkému povrchu šablonka lépe přilne a nic se pod ní nedostane. Poté suchým štětečkem naneste kakao a prstem ho přes šablonku ještě trochu přitiskněte. Následně můžete šablonku opatrně sundat. Jelikož jsou šablonky větší, raději použijte obě ruce. Po upečení perníčky potírám ještě rošlehaným vajíčkem, případně žloutkem s trochou mléka. Pokud se bojíte, že se vajíčko nezapeče, dejte je ještě na minutku do trouby. Po schladnutí můžete perníčky ještě ten den slepit povidly či marmeládou.